Dobrý den, hledáte ideální bydlení pro dvou až tříčlenou rodinu s terasou či před zahrádkou? Tak pak jste tu správně. Vítejte v Pražských Modřanech. Dnes tu pro vás mám byt 2 plus KK o výměře neuvěřitelných 70 metrů čtverečních. A aby toho nebylo málo, k dispozici je také komora na patře a sklep v suterénu. Velkorysé prostory obytných místností vybízí ke kreativnímu využití. Například v ložnici lze vybudovat samostatnou šatnu, ale i menší soukromé fitko či pracovnu. Zatímco obývák výborně kombinuje relaxační prostor s kuchyní, ve které nechybí vše, co k modernímu vaření potřebujete. Sociální zázemí je tvořeno koupelnou, ve které nechybí vana a prostor pro pračku se sušičkou. A oddělená samostatná toaleta je nespornou výhodou. Vstupní hala nabídne dostatek prostoru pro vybudování dalších vestavěných skříní, kterých je už tak v celém bytě dostatek. Parkování v Praze je čím dál horší, ale zde si s tím lámat hlavu nemusíte. K dispozici je parkovací stání přímo v domě. Za nákupními možnostmi je to pár minut pěšky. Zdravotní centrum je hned v areálu, stejně tak restaurace či kavárna. Milovníkům sportu přijde vhod 200 metrů vzdálený beach volejbal, bruslařská stezka, minigolf nebo stačí doběhnout do nedalekých žlutých lázní a pokud zrovna nevlastníte auto, nevadí. Tramvaj je hned za rohem. Ale to nejlepší nakonec. Na této 17-metrové terase, která je spíš před zahrádkou, můžete posedět s přáteli nebo hodit burger na oheň, a nebo si prostě jen vychutnat ranní kávu. Nech ten počálek, Karle. Pokud vás nabídka zaujala, přijďte se podívat na prohlídku. Rád s vámi proberu veškeré podrobnosti osobně.